že jsem si díval, že má čistou srdce všechno právě v klidu. Takový mlínek. Zůstaneš tady po ne, co to tady je, ty vole, sprintéři mezi dveře. Ty si jde místečko, ty taky. Ty si jde taky místečko, tak jde hned postavit. Ale znovu do kvíste. Oni to už tam chodí sám. Odchod. Jenny. Nechce jít bez toho druhýho, ne? Mně přijde, že jo? Přijde má strach, jako a... To udělal dobře, kdyby tam šel si to zase obraču. No, to potřebuješ. Se tě dopracit, ale jak si vidět si rady, když jste vidět, jak to zvíře trpí a nesmrtí. Musím to snědla. Rubriku, jakou? Skutečně. Co vám?
vlastně nemá spoustu těch jakoby fyzických projevů, které znám. Těch jsou ty nevím, že prostě bez kterého nepřečteš tak jako nemlátili tady, že mě začínají brát záda, takže nevím, no. To bys se korespondoval s tou dokonalou láskou mladých a babky.